byla jsem ráda. No tak předpokládám, že mám těsně před premiérou představení Medy, takže se bude ptát na paní Medu. Já bych měla tolik otázek. Já bych měla otázky, jestli ho stále to ještě baví tohle dělat. Pak jestli je rád, když mu ty lidi přinesou nějaký ten dárek, protože jsem si říkala, že co bych takovýma s tolika darama dělala. A spoustu, jestli se cítí být provokatérem. A jak se vidí třeba v 80. Ne, nemám trému zatím. To určitě nějak přijde těsně předtím, ale dneska to je pro mě takový příjemný, protože mám za sebou celé to zkoušení a tam je větší tréma.